V šestém díle budeme mít opět zdravý recept. Já bych řekla, že to bude takový poklad v jednom hrnku. To je moje maminka, prosím pěkně. Ta byla zvyklá vždycky, nebo zvyklá, my jsme byli zvyklí. Ona nás tak naučila každou neděli dělat alespoň 3 chody, aby se najedla celá 5členná rodina. A jak šel čas, tak i ty si hodně jako zefektivnila tu práci v kuchyni. A co nám uvaříš? Dneska vám uvařím rajskou polévku, kterou upgradeujeme i na omáčku a uděláme k tomu i zdravé knedlíky. A samozřejmě jak polévka, tak i vlastně omáčka bude mít bílkovinu. Tak já už si dávám tady do talířku mozzarellu. Tu zalejeme rajčatovou polévkou. Já mám ráda hustou polévku, tak jsme, ano, tak jsme neředili. Jo, ty jsi říkala ještě, ať si nechám mozzarellu na ozdobení. Tak, když si na ozdobení mozzarellu. Mámka mě vždycky říkala, že jídlo musí hezky vypadat a být barevné, takže máme takhle rajskou, tady máme kus bílé a dáme bazalku. Bazalka je na to výborná, hlavně pro chuť. Ty to tak tu ty jsi teda krájela. Můžeš natrhat, já nemám nůž, taky tady takhle natrhám. Můžeme natrhat. Tak, no, krásně barevný. No ale to není všechno. Tady máme rajčatovou polévku. Použijeme to vlastně i jako rajčatovou omáčku, v našem případě a v tomto díle bez masa. A bez mouky. Protože máme... Máme speciální knedlíky, které už nejsou z klasické mouky, nejsou z droždí, ale jsou z kokosové mouky. A protože tam jsou vajíčka a je tam tvaroh, tak je to vlastně zároveň i bílkovina. A tak se dívejte na šestý díl. A nebo sledujte online mobičku.